Ty jsi se ptala, jak dlouho děláme podcast, tak já mám jenom otázku. Věděla jsi o našem podcastu nebo nevěděla? Fakt ne? Věděla jsem to. Ty jsi vylezla z nory, ne? Asi nežiješ ekonomicky. Já jsem přišel do podcastu, který je nezná. Ty nemáš asi data víc moc často. No právě, no. Já mám takový ty omezený a... Já nemám žádný otázky. To se dneska se nebudeš bavit. Super, že jsi takhle výborně odpočil, když se bavíme o Love Islandu. Výborný. Prepáč. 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 Jak je možný, že... Jdete spát s make-upem a zbudíte se bez make-upu. Mm-hmm. Ale na koupelna s holkama to je jako další velký téma, tam před sebou se děje úplně všechno, protože tam nemáš absolutní soukromí. Tam máš reálně jednu vanu, jednu sprchu a jeden záchod. To je šílené. Takže tam funguje třeba tak, že... je to šílený. Kolik stáváte a v kolik chodíte spát? Dámy a pánové, dneska krásný podcast, reality show podcast a na Hero Hero se můžete těšit na super věci s Lenkou Konvičkovou, s jednou z účastnic Love Islandu. Přesně tak, sám bych to neřekl líp, Jari. Dozvěděli jsme se, jak je možný, že jdou spát s make-upem a vstanou bez make-upu, což je častá otázka spousty lidí na forech o Love Islandu. To je pravda, to je pravda. Proč Lenka chodila na klučičí záchody, ta prasačka? A co tam třeba dělala? No jo. Dále jsme se taky dozvěděli, komu první zavolala, když vypadla z Love Islandu. A nebo jak to vypadá s Brunem po vile? Proč bych chtěl Jára vidět Lenku v podvazkách? OK. Drama Adriana vs. Lou. Diana. Kauza. Jako prase. Obrovská. Nejvíc brutálně zamilovaná do Majka a pak najednou přijel její ex a úplně otočila. Takže tady ten názor se dozvíme i od Lenky. Proč všechny holky křičí, když přijde zpráva? No a samozřejmě otázky z Hero Hero a spoustu dalšího zajímavého kontentu z Love Islandu na našem Hero Hero. A my vám moc krát děkujeme za to, že nás sledujete. Jste úžasný. Těšíme se na další podcast. Ahoj. Tak ahoj všichni, my vás vítáme, reality show podcast, Jaroslav Holach. Jakub Děkán. No a dneska naším dnešním hostem je Lenka Konvičková, účastnice... reality show Love Island. Jej! Máme velikou radost, že jsi přijala naše pozvání. No já jsem taky ráda, že jsem tu. A budeme se bavit o tvojem účinkování a o celkový vlastně situaci, co teďkon ve vile je. Sleduješ to dál? Sleduju. Včera jsem to zkoukla. To podle mě nejde ani jakoby, podle mě jakoby nesledovat. Kortež, který jsi tam no byla, jasně, jako. No. Já jediný, co mi chybí, tak jsou díly asi 5 dílů předtím, než jsem šla do vily, který jsem neviděla, ale teďka jsem právě dokoukala všechny ty potom po mně. Co se děje? Co se děje? Takže jsi v obraze, víš, co se děje. Jsem v obraze. Takže my tě z první vyspovídáme to, co vlastně následovalo, aby jsi šla do Love Islandu. Proč? Protože mě oslovili. Sami. Oni mě vlastně oslovili už i na ty předchozí řady. Jenže jsem byla vždycky zadaná. A teď jsem poprvé zadaná nebyla. Jak dlouho jsi nebyla zadaná? My jsme se rozešli leden, únor, nějak takhle přelom. Takže docela v pohodě. Takže docela půl roku. Srdíčko zahojený. No, jak pro koho, že jo? Třeba ten frajer si to nedává, že jo? Ale to je jedno. Můžem se ho zeptat. Jsi v kontaktu s frérem, nebo ne? Jo, jsme. Máme ve sdílený péči psa, takže... No. Fakt? Jo. No, u mě to nefunguje tady. To jsem nikdy neřešil jakoby s nikým, jak probíhá, jak probíhá sdílení. Jakoby. No je to horší než s dítem, protože dítě aspoň si vyzvedne ten druhý rodič ve školce, ale psa si musíš předat face to face, ruky do ruky, že jo? A máte špatný jakoby ten? Ne, jsme právě v pohodě, ale spíš se bojím té chvíle, kdy jeden z nás bude mít toho partnera a tomu to třeba může vadit. Tam se to láme. Tam se to láme chleba. Tam se to láme, kočko. Vím, o čem mluvím. No jo. Takže, my jsme tě samozřejmě sledovali v Love Islandu. Přišel jsi tam jako bombshell. Nebo bombshell. Taková fejková bombshell. Dá se říct, že byli jste na kase Amor. Kde vlastně jste byli ve čtyři holky? Jo. Čtyři holky. A měla jsi nějakého favorita? Do koho jsi chtěla jít z těch kluků? Ještě než jsem vlastně odlítala, tak jsem měla favorita Lukáše, toho Slováka, který tam přišel. Oni přišli vlastně tři kluci na jedno. No, Martin. Chtěla jsem jít do Lukáše. Jako, sice nevím, jaký introvertnější, ale říkám si, třeba to je tím prostředím, podle mě bude fajn. No a den před odletem, ten večer, vidím na Instagramu Love Islandu, že je pryč, že vypad, říkám, okay. Tak plány se mi trošku mění,
Tak si říkám, no, tak můžu zkusit třeba Martina. A o tom jsem se taky dozvěděla vlastně den před nástupem do Vile, že už tam není. Děláš si srandu? Ne, tak říkám, no, tak uvidíme, co se bude dít. A vlastně vůbec o tom konceptu Casa Amor jsem se taky dozvěděla den před nástupem. A ty jsi myslela, že tam jdeš jako bombshell? Jo, celou dobu jsem si myslela, že si já budu vybírat a že budu klasická bombshell. Ale to si nevěděla, že jdeš do Casa Amor? Ne. To je hustý. A ty mi chceš říct, že teda ty jsi šla po dvou frajerech a oba dva vypadly. To je strašný. Náhoda? Nemyslím si. Hele. To je hustý. A ještě k tomu všemu vlastně, tak první vaše rozhovory jenom mezi váma holkama, co jste tam byli jako v Casa Amor, tak samozřejmě musí probíhat na kameru, abyste se bavili o svých favoritech, že jo? A ty si tam řekla Lua, že jo? Jasně. A vlastně ve výsledku byli, z těch lidí, je to jenom pouze z těch lidí, co tam byli, ale ty si vlastně už tam jela s tím pocitem, že bys ráda toho Lukáše nebo Martina. Jo. No. To je hustý. Takže vlastně z těch lidí, co tam byli, tak Lu, no, jako byl mi nejsympatičtější, vzhledově mi byl asi jako, připadl mi nejvíc přitažlivý. Harry, mám ráda Harryho Pottera. Taky. A jako jenom koukat. No, takže jenom koukat. Jdeš šáhat? No já určitě ne, já jako ne. Dobře. Já bych si šáhnu. Jako na Hermionu bych si šáh, ale Harryho bych nedal asi. Když bys ho viděl naživo. Jako nedal. Ne. Kdybych ho viděl 10krát naživo, tak bych ho nedal. Hele, mě strašně zajímá, každá holka, která tam přijde, tak řekne, tyjo, oni naživo jsou ještě hezčí. Je to ale tak? Všichni. Fakt? A i když jsem viděla sebe, tak jsem si říkala, proboha, tak jako já tam vypadám úplně šíleně. Celou dobu tam mám výraz asi takovejhle, protože mi svítilo sluníčko do očí, takže jsem tam všude mračí, vypadám brutálně nesympaticky. Ani nekašleš tam. No, vůbec. K tomu se vrátíme. No hele, ještě to teďka probereme. Nakašlávám trošku. Já, dobře. Pojde. Ne, ale vypadají fakt všichni mnohem líp naživo. Já nevím, jestli ty kamery jako nějak extrémně jako ty lidi měněj, nebo protože jako vybledlejší na těch kamerách, ale reálně naživo jsou všichni hezčí a hlavně kluci. Fakt? Takže jo. Jsou fakt hezký. No, líbili by se ti. Mně ne. A kdo se ti líbí? Jako na mě to ne. Mně to nemůžeš, já jsem fakt úplně straight. Úplně. Takže... Znáš moc. Jsem s tím byla jako terč. To je v pořádku úplně. Dobře. Takže si říkala... Já aspoň nekašlu, že jo. Dobrý, tak já to budu říkat třeba 17krát tady řeknu. Pojedem na sebe, dobře. Promiň, povídej. Ne, dobrý, už jste si to dopověděli, nebo... Jo. Dobrý? Takže... Tak kámo, jako... Zastávej, ne? Budu si zastávat, je to náš host, kámo, zácnej. Tak já jsem tvůj brá. Když jsi tam teda přišla, kdo se ti líbil úplně nejvíc, jako vzhledově jenom? Tak vzhledově, když vezmu fakt jenom vzhled, tak je to asi Adam, že jo? A to si myslím, že tak obecně je takovej symbol jako z kluku toho Love Islandu. Je prostě závidíte vysoký. Tam tý Venice? Že bych záviděla, jako říct nedá, jako se nedá, já jí to přeju, že jo? Ale asi ulovila jako nejhezčího fyzicky chlapa tam. Prostě je vysoký, svalnatej, potetovaný. Ale mně přijde, že má i charisma. Má i charisma, no. Tím vlastně, že je tam nejstarší, tak to charisma má, takže... Je to frajer. Vlastně Venice trošku vyhrála, no. Já se hrozně těším, já doufám, že sem přijde. Já si chci být kámo. Já chci, aby se mnou třeba dělal reality show podcast. On je strašně fajn. Věřím. Je stejný jako v televizi, je fajn. On Kuba totiž kouká na Love Island ze svojí přítelkyní. A jí se líbí Adam. Ne? Komu se nelíbí Adam? Komu se Adam nelíbí? Otázka. Se líbí, už se líbí i mně. Líbí se i tobě? A tobě? Jo, já můžu říct, že je to sympaťák. Jako nešák, ale je to sympaťák. Mě by strašně zajímalo, Leni, kdo podle tebe má šanci na to venku udržet vztah z těch párů, co tam jsou. Mm-hmm. Buď upřímná. Donedávna jsem si myslela, že to bude Luz a Dry. Ale teď se věci mění a tak nějak se jako vykrystalizovávají nějaký události a věci a vypadá to, že to není tak pevný. Mm-hmm. Ale vlastně usuzovala jsem to na základě toho, že oba dva jsou taková klidná, rozvážná povaha. Oni na ty i vyletek působí, jako by byli spolu už jako sehraný a trošku manželé po 20 letech. Jakože prostě jsou vyrovnaní v pohodě, nemají možná tam po nějakou 30. dynamiku, možná po 40. Ale nehádají se, víš, nemají to takový třeba jak na houpačce nebo tak. To jsem si myslela teda o nich, že by jim to mohlo vydržet. Adam z Venice... Což si už nemyslíš? No, moc ne, no. Jako potom, co jsem viděla, tak...
No jako překvapilo mě to obecně, jako nečekala jsem to. To asi všechny, nikdo ale, nečekal. To asi všechny. No my vlastně můžeme nějakým způsobem osvětlit tu situaci, která se stala, protože tenhle ten díl, když vyjde, tak už bude venku i televizní díl na Nově. Ano. To znamená, že při posledním ohništi, kdy vlastně byl Boy Choice, tak si Lou vybral Petru. Mm-hmm. A Adri tam zůstala. Jo, domluvil jsem se s Oliverem. Ale Oliver mu řekl, že mu ji zachrání, jenže já si myslím, že Oliver má úplně jiný ty. Já si myslím, že má Oliver trošku postranní úmysl. A teďka tam přijde Kočendová, že jo, Natka. Takže trošku se bojím, že by to tam mohlo jako zafungovat. Hele, mám tak to pojďme, jdeme rozebrat tohle téma. Jdeme do toho, jo. Takže, za mě si vybavím jenom dva lidi, do kterých si myslím, že by Natálie mohla jít, a to je Oliver, protože tam bylo nejvíc prostřihů, co se týče Kočendový, když tam hráli tu hru. A on mluvil o ní. A on o ní mluvil, anebo ten Milo. Mm-hmm. A myslím si, že to by bylo, a možná i ten Honza jako dost jakoby mluvil o té Kočendový, ale myslím si, že to bude Honza, mezi Oliverem Honza a... Tam hlavně není. Ale. Ne? No, takhle. Já jsem asi neviděla ten úplně poslední díl. Ne, on ještě, viděla jsi ho. Viděla jsi ho. No viděla. Že Honzovi řekli, že vypadává. No to jsem viděla no, jako poslední. Jenomže, TV Ticho. Nova. Ticho, a můžeš to říct? Vlastně můžeš, protože to vyjde. Ne, počkej, já řeknu úplně něco jiného, než ty aha, si myslíš. Aha, promiň. Protože já jsem ve skupině LaFiland.cz.sk, tímto vás všechny zdravím. Zase. A tam jsou prostě jako brutální špioni. A špioni zjistili, že v upoutávce na Vojo, na další díl, je Honza vedle Natálie Kočendový. Takže ta Nova. Podle mě to nedomyslela tohleto, absolutně vůbec. Jako. Což je hrozná škoda. Je to hrozná škoda, protože vem si, že oni upoutají stovky tisíc diváků na to, že se tam děje takováhle věc a pak si nechají uniknout záběry prostě jako z dalšího dílu, kde sedí Honza vedle Natálie Kočendový. To je hrozně blbý. To je strašná škoda, ne? Jako. To je hodně velká škoda, no. No. A to je to vlastně, můžu říct to, že úplně vlastně odhalí celý ten příběh toho, čeho se vlastně měl domáknout no, až při tom díle, že jo. To je to ono, na co všichni lidi čekají, jestli ten Honza přijde zpátky nebo ne, no, jako stejně, tak jako tak ty lidi, kámo, to jsou strašní špekulanti, já když jsem četl ty komentáře, tak tam hnedka tím lidi žijou a hned jsem tam četl. No, ale pozor, Zorka řekla, ať si zbalí kufry. Ona neřekla, že odchází. Víš, jako? Jako jo, lidi těm hodně žijou, fakt odhalují úplně každou skulinku a snaží se to jako dát nějaký souvislosti. A... Jako, hele, když jsem slyšel, když říká Zorka to, že ať se zbalí, že odchází, tak tam, pamatuješ si, jak říkal vlastně Brunovi Honza Pry, ne, ty to, kámo, to také nebude, víš, tak tohle přesně jsem teď cítil, že Tohle teď mu měl někdo říct, kámo, tak to nebude, neboj. No jasně, no. Protože teď jsem to fakt cítil. Že teď by tam Honza potřeboval dalšího Honzu. Honzu, ano, aby mu řekl, kámo, neboj, nepůjdeš domů. Jak no, Brunovi, jasně, ne, no. Jak to říkal, a Bruno furt už na tom letišti, a už doma. Nepůjdeš domů. Nepůjdeš, tě vrátěj. Ale je pravda, že my jsme taky v té SMS-ce neměli opouštíte vilu. Proto se taky nad tím jako i ostatní soutěžíci jako zastavili, že určitě jdete nějaký randíčko nebo něco. Jasně. Ale mělo to stejný znění. Dali vám rande jako v Praze. No, asi tak. Letadle. No, něco mít... takového. No nicméně, pojďme se vrátit k tomu tématu, který já jsem otevřel, řekl jsem pouze svůj názor, tak si chci vyslechnout ty vaše názory. Teda na tu Natálii Kočendovou. Koho ty si myslíš, že ona po kom půjde? Taky mě hnedka napadl Oliver. Myslím si, že Oliver a další možnost je Adam. Pokud by vložně chtěla jít jako po sympatiích, si myslím. Hele, za mě, já si myslím, že ona může překvapit. A to já bych se nedíval ani, kdyby šla do Lua, kámo. Do Lua, jo? A i ona je vyšší než Lu, tak asi to o dvě hlavy. Nejde. To je úplně... to jedno. Lucky byl taky asi... Lucky byl taky menší než jo, ona. Jo, byl. Ale taky si myslím, že půjde jako do Adama, no. No, já jsem jako za mě by to bylo Adam. Asi nejlepší scéna na světě. Jako tam už fakt jako nevíš, co čekat. Jako ne. fakt nevím. A na druhou stranu, nedokážu ale... si to jako představit. Nemyslím si, že ten Honza jí bude chtít. Aha. Samozřejmě bude se mu líbit nebo něco, ale nemyslím si, že bude, že by to dal, že on je do té Paulíny hotelej, si myslím. Doufám, že mi dáte za pravdu, že za každou cenu, ať si vybere kohokoliv, bude to halo jako kráva. Bude, obrovský. Už jenom z toho důvodu, že i ty holky se přece bavily o holkách z minulých řád. Ano. A Rachel tam úplně se rozplývala nad Natálií. Bracho, já jsem si 100% ale jistý, že
produkce jim řekla, ať se baví o tom, jaká byla minulá řada. Jo, to jste no jasně, myslím, že no, počkej, a oni se jasný. O tom bavili, a oni se o tom bavili to... a bum, a pustí tam Kočendovo. No, to jasný, za mě to taková jako předehrání. To bylo úplně jasný, že jo, jako, to bylo jasný. Víš, co by byl top? Víš, co by byl top? Kdyby tam šel David ještě. No to by bylo nejvíc, co jsem říkal já. Já bych chtěl. To by bylo úplně nejvíc. A to už by byla úplně podle mě jiná reality show. Pak. To by bylo Love Never Lies. Dali by tam detektor lži. Love is blind. Jo, jakože. Ale... Ex on the beach. Co jsem chtěl říct, že ta Rachel se tam vlastně úplně rozplývala nad tou Natálí, že jo? No ještě lízne, kámo. Ten díl jsem zrovna neviděla, ale... No a ona tam říkala, on je tak nádherná, ale je sympatická žena a ta krásné modré oči. A úplně si říkám, že jako kdyby si vybrala i toho Klóda jako Natálie, což no. Jako... Ale jako proč jo, ne, kámo? Jako proč ne, veď? To projistý, že ne. Myslíš? Kámo, já si 100% jistý, určitě nejsem. Já jsem si jistý. Těžko říct, no. Já si trošku možná i myslím, že jako musí vypočítávat nějakým způsobem, do koho se jí vyplatí. Kámo, víš, co bude nejvíc? Promiň, že ti do toho teď skáču, ale já jsem si teď úplně uvědomil, že víš, co bude nejvíc, jak ty kluci budou v té ložnici a budou to řešit, že tam přišla Kočendová. A jenom budou jak zase budou šeptat. Já budou dělat takový to jenom. Já jsem to je. Já to miluju, já to miluju. A já úplně vidím to Adama, jak bude říkat. Však já se na něj ani nebudem pozerat. Já se nepozerám, já mám Venice, já Venice, já jsem v pohodě. Jak bylo to... Klapky na oči. Jak bylo to kino a jak oni to tam pouštěli, jak oni... Jo. Já úplně vidím toho Honzu, jak začne dělat zase ty jeho grimasy pak. No jasně, v tom kloboučku. A Oliver bude dělat, ne, to ne, kámo, to ne, tohle ne, to není možný. A Chris, oh my god, no, no oh my god, it's impossible. A tak Chris, ten je úplně mimo, ten už je to. A Chris mi říká, kámo, ale zabil by to, kdyby teď Kočendová si vybrala jeho a on zase poslal do Majku. Tak, a tada. Hoši. Pohodě, slečno. Ale to by byl tlak. No tak kdyby jo, si no. Vybrala dobrý postoj. Ne, nejvíc by bylo, kdyby tam Natálie namotala třeba tři frajery a hrála by si s nima úplně a všichni... Tak jako, hele, já si myslím, že i to se může klidně stát. Tak podle mě tam poslaná hlavně proto, aby tam udělala trošku rozruch. A jak moc velký rozruch má udělat, to nevíme, to ví jenom ona. A co když tam jde hledat lásku? Co je, proč děláš ksichty? Já nevím. Proč děláš ksichty? Ne, jakože já mám Natku ráda, já se s ní znám osobně, ale jak já nevím, myslíš, že jako když to poprvé v Love Islandu nevyšlo, takže by zkusila... Druhou řadu, jasně. Jo. Hele, otázka je, znali jste se s Adry předtím? Mm-hmm, osobně, no. Osobně, že jo? No, asi třikrát jsme se potkali. A to znamená, jak ty ses jako cítila v tu chvíli, kdy vlastně si věděla, že tam nemáš ani jedno ze svých favoritů, kterýho si chtěla, Martina nebo Lukáše, a prostě najednou tam byl ten Lou, jako jeden asi, že tě zaujal nejvíc těch kluků, který byli, jasně. Jako když nebudeme brát potaz toho Adama. Jak jsi to cítila, jako že by to mohlo být... No jasně, a já jsem to vlastně brala tak, že já jsem věděla předem, že to asi jako nebude jako realistický do vztahu prostě s Lou nebo takhle. Spíš jsem ho chtěla poznat a hnedka první večer jsem se optala, jak to teda s tou Adry má, jestli je fakt reálný, že tam zažehla jiskra vlastně po těch třech dnech už, jako co on odešel, že byl tam první tři dny, pak odešel, pak tam 14 dní nebyl a vlastně ve chvíli, jsme byli na Casa Amor, tak tam byl asi čtvrtý den. Takže ve finále tam byl 7 dní, tak říkám, fakt jako zažila takováhle jiskra jako láska, jak trám, jo. A on mi říkal, že a my jsme si vyměnili také pohledy, víš, že jako to prostě víš, že to je jako pevný, že to jako jsou úplně hotový ze sebe, tak jsem říkal, OK, takže jako tím to prostě pro mě bylo uzavřený, řekl mi to takhle na rovinu a já nejsem typ člověka, co by jako šlo na sílu do něčeho, kde vidím, že jim to funguje. Teď by byla situace jiná, kdyby byla Casa Amor v tuhle chvíli, kdy oni jsou třeba jako rozhádaný nebo to, tak si myslím, že ta situace taky trošku jiná a byl by třeba otevřenější, ale ve chvíli, kdy mi to řekl jasně, že tady jako jsou dveře zavřený, tak jsem to respektovala. Já se tě zeptám možná trošičku jako drasticky teďko. Já už mám. Jsem citlivá duše. Já vím. Byl pro tebe Bruno vstupenka do vily? Ne, vím, že to tak vypadá. A co jsem koukala ne, jako se zpětně na ty díly, tak to tak brutálně vyznívá a naprosto chápu i ty fanoušky, nebo chápu diváky, že nás pak jako kvůli tomu odhlasuje za nejméně kompatibilní pár a i ty hejty, kterými přesně na této konto chodili. Ale nicméně v té televizi je tak asi 5% všeho, co jsme spolu dělali s Brunem. A třeba záběry typu, kdy jsem šla nakrájet mango, on ležel na gauči a řekla jsem mu zavři oči a věř mi a dala jsem mu mango do pusy a jsme se krmili a prostě ty hezký momenty.
nejsou. Mm-hmm. Takže jako víš, jako škrapkání před spáním nebo něco taky povídání, jako nějakých hezkých konverzací, tam jsou vážně jako vystřenušený konverzace, kdy já jsem prostě v pozici, kdo totálně kdyby friendzone, že to fakt tak jako vyznívá. Ve chvíli, kdy jsem říkala, pojďme na to pomalec nebo takhle, to jsme si i řekli na začátku, pojďme na to pomalu. Já jsem mu řekla i na začátku, že hele, fyzicky jakoby nejsi úplně můj typ, ale extrémně mě přitahoval vlastně tou jeho energií a tím, jak se s ním skvěle povídalo. Říkám, uvidíme, co z toho bude, až jsme to oba dva jako s otevřenou hlavou. A neslibovala jsem mu, že jako hele, budem to pár a prostě budu na tobě věšet se za 3 dny, za 4. Jasně. Spíš jsme ještě nejdřív přes tu citovou stránku a tady tu jako vnitřní. A až pak jsem čekala, že tam třeba dojde ta chemie. Ale no, určitě nebylo tak, že bych ho chtěla zneužít. Můžu ještě jednou, nejsi toho názoru, třeba já toho názoru jsem, že když tam není chemie hned, tak už tam nebude. Takhle, mně se už párkrát v životě stalo, že když tam ta chemie nebyla, tak pak tam třeba propukla, jsme třeba věří v kamarádi. A nějakým způsobem se tam pak jako vyvinula. Stalo se mi to fakt asi jen jednou, dvakrát v životě. Ale vím, že tam ta varianta už někdy se stala a byla. Proto jsem jako čekala, jestli to stane i v tomhle případě. Okay. A tak jako chemie tam nějaká extrémní prostě nebyla. To se nebudem lhát, za ten týden vlastně nějak nedorazila jako v nějakém velkém množství. Ale přibližovali jsme se i fyzicky den co den, bylo to jako cítit. Ale třeba co se týče třeba Péti a Olivera, kteří tam byli vlastně stejně starý pár jako my, tak u nich bylo vidět, že to kliklo na první dobrou. Jo. A dost těch párů tam mělo třeba tak, že nejdřív fyzicky prostě se klikli, nevím, Klot, Ráchel, a pak jdou přes tu emoční stránku. Ale já si myslím, že to je takový jako, nechci říct, že normální, ale myslím si, že je to víc běžný. Je to asi přirozenější. Nebo, že je první ta chemie. Asi je to běžnější. Myslím si to. Je to běžnější. Asi jo. Tak jako takhle, oni jsou dost mladí ještě furt všichni. Jako myslím, že čím mladší seš, tím víc ta chemie jakoby u tebe hraje roli. Jako. Že podle mě zkušenost má trošku jakoby nabejváš tím, že už nehledáš jenom ten symbol, ale už tě zajímá i jestli si s tím člověkem máš třeba co říct. Ano, jako. Jo. Přesně tak. Leni, mě by strašně moc zajímalo, kdy tě oslovili do toho Love Islandu. Jako, jestli to bylo v průběhu Love Islandu, jestli to bylo hodně před. Bylo to před, bylo to pár měsíců předtím. Vlastně, a ty už jsi v tu chvíli věděla, že půjdeš jako bombshell, nebo jsi to nevěděla? Já jsem se ještě vlastně chvíli rozhodovala, jestli do toho jít nejít. Prošla jsem nějakýma castingama klasickýma, jako všichni ostatní. A to, že půjdu jako bombshell, jsem se dozvěděla třeba až někdy na začátku srpna, někdy takhle, takže cca měsíc předtím, než začal Love Island. Takže jsi to věděla vlastně, že tam jedeš jako a nevěděla jsem, jestli budu bombshell. První, druhá, čtvrtá, pátá, desátá. Takhle, když ty si tady vlastně vyprávěla, že jsi člověk takový, který spíš jde na to jako pomalejc, nemyslíš si, že ti to právě uškodilo, to, že jsi šla spíš jako bombshell, protože přece jenom, když tam přijde bombshell, tak se očekává, tak to musí hned, že tam jako přijde za nějaká raketa, která chce hnedka něco, víš, protože po někom skočit. No, protože si myslím, že ty pak nemáš, ve výsledku je to hra, ty pak nemáš vlastně šanci na to ani to jako zamíchat tím pořadím trošku, že jo? Jasný, ono, jak říkám, hodně záleží na tom, co tam je za člověka, pokud ten člověk mě mega přitahuje. To je pravda vlastně. Tak prostě, ok, když tam cítím tu chemii first, tak do toho jdu jako a jsem taky trošku jiná a taková dravější, jo, ale ve chvíli, kdy jsem tam tu chemii necítila natolik, měla jsem rybičku. To se nemohla cítit přes tu rýmu. Ne, ale fakt, ne, já nešlo. Jsem strašně ofoukla jako, hele, sklimošky. Ty, když jsi měla tu rýmu, já jsem prokašlala noce. Tak jsem se cítila. Tak jsem tak bojovala sama se sebou. Jestli ty jsi náhodou neměla covid, jak říkal Kuba. No a to je možná. Ty jsi možná, jako, jsi možná chytla covid, necítila si a my tomu rozumíme. Ne, já myslím, že jsi to dělali srandu, ale já jsem byla fakt totálně nachřáplá. A já jsem prokašlala noce a jako tak nějak jsem se snažila soužít vůbec sama se sebou a jako nějak tak vydržet celá ucpaná v tom vedru a existovat, jako jo. A do toho říkám, jako ten Bruno, říkám, jako, že nechci po tobě úplně teďka líst, když se necítím. On sám věděl, jak jsem prostě kašlala v noci. Ne, on nám to vysvětlil. Takže on tady byl a říkal nám, jak ta situace byla. On tady už byl? Yeah. On tady byl. To mi ani neřekl. Yeah. On už všechno nám řekl. Říkal, no, že jsi byl 100% jistý, že si to vymýšlí, že jsi byl úplně zdravá. Prej, kolikrát ti rozbaloval zakrát, kapesníky a viděl, že to není zelená. Prej, ona už je, tam je naplýváno. No a tak mě by ještě teda zajímalo. Já už teda slíknu, jestli můžu. Ale protože není Hero Hero, ale pardon. Ale když ti, ale jde ti to docela rychle, to jsem dala. No jo. To je přestaň. Co je? Já se omlouvám za Járu. No, já za jakou. Vráž, o čem znám sněh. To je
Já chci říct... Ty co nemůžeš mluvit, co je? Ne, já chci říct, že když jsi teda říkala, že ty krávo, tě zajímal ty, Lukáš třeba, a... Ta otázka trvá třeba 10 minut, všimla jsi? Už si to máme čas. Přesně tak, já nevím, co tady dáme tomu člověku vadí, tady nemusí být. Není to povinnost. Já vás tady mám rád oba dva. Tak to je asi... Dobře, dík, taky, že jsem podržela. Poslouchám. No a když teda si říkala, že Martin nebo Lukáš, a tak co teďka? Jsi zpátky z Vili, oni jsou taky doma. No, tak jako nekontaktovala to... jsem je úplně. Nebo fakt ne, jo. A oni... Nenapsala si Martinovi. Jo, ahoj, tady Lenka, jsem z Love Islandu, chtěla bych tě poznat. Ne, tak já, jako hej, já když čekám... se abych hrozně ocenil, no. Když bych také přišel z toho Love Islandu, ty jsi se vrátila a teď by mi přišla zpráva, nebo prostě jakoby... Zpráva! Zpráva! Hej, a přišla by mi zpráva. Oh my god, oh my god! Pokračuj. A přišla by mi zpráva. Škoda, že jsme se tam nezastihli. No, tak třeba. Taková mi nepřišla, že jo? Protože oni to asi v té době... Ale tak ty jsi to mohla napsat, ne? Já nevím, jestli jsem to říkala, bylo to v televizi, říkala jsem to tam, kde jako pro mě nevím, jsem nevím. Chtěla, jako ale že nebylo. Ty bys si napsala tu zprávu, proč ty nenapíšeš tu zprávu? No já nevím, tak jako, jako protože jsi holka a to se nedělá. Ale tak jak, on má vědět, že se, smlu, že se ti líbilo. Ne, hele, víš, co tak já říkám, to bude vědět. My se všichni potkáme na Love Island After, nebo se potkáme na nějaký tady tý Love Islandácký sešlosti, tak prohodíme pár slov a uvidíme. Třeba si ho nebudu ve finále rozumět, když se s ním pak povídat, že jo, jako znal jsem pořád jenom z televize. Brutálně. No a třeba brutálně, právě, jako. Stát se může cokoliv. To, ty jsi taková koketa tady, tam jsi to tak nejela, ty vole. Ne, to byla ta rýmička. Ne, tam nebyly tak hezký kluci, jako jsou tady. Oh, tak, no, tak když jinak nedáte. Bráko! Je to jasný. Dělej, jste být další bombšel. Hej. Že co? Ne. Nic. Pojde. Pojde. Co na to tvoje kamarádky, kamarádi, že tam jdeš? No byli nadšený, všichni se nakoupili vojo, že jo, všichni to sledovali, fakt? Kdo to nesledoval, tak oni, já jsem se tak těšila, až tam přijdeš. Mm-hmm. Jako prožívali to víc než já možná, no, byli nervózní za mě, a, ale jako podporovali mě v tom hodně. Já se tě zeptám, co jsi říkala na svoje, vlastně, oni v tu chvíli to byly soupeřky, ty holky, který jsi s nima byla vlastně na té kase Amor. Říkala, když jsi je viděla, řekla jsi třeba, tak to je pohoda. To ne, to jsem si neřekla. Nech toho. Ale... to jsem si neřekla. Lení. Ne, prej, holky. Ne, ale fakt. Tak tady zůstáváte. Když bych měla rozebrat všechny čtyři, tak třeba Darinka mi přišla, že je fakt krásná. Ona je přirozeně krásná. Je krásná. Nám se líbí. Ona je fakt prostě čistá duše a myslím si, že takováhle slečna tam ani není žádná na Love Island. Už tam není, takhle... No, ona tam taky není, ale tak celkově. Už tam není žádná. Že ty holky byly takový otrkanější a ona byla fakt taková nepolíbená tady tím celým jakoby světem, že měla i pocity z těch kamer, nejří takový, jakože necítím to a takhle, byla fakt hodňoučka. Takže a s tou jsem sedla vlastně i nejvíc. My jsme z začátku vlastně jeli tím jeepem, že okolem Vili. Pamatujete si ten záběr, yeah, tam čveme. A ona řídila, a jak má ty velký vlasy, ona řídila, jak má ty velký vlasy, taky to všechno, jakože ten vítr házel do obliče. Takže my jsme jeli tak, že já jsem jí takhle držela vlasy a druhou rukou jsem se takhle držela, jakoby toho madla přede mnou. Takže už tam jsme se jako hodně zpřátelili, že tam byla takováhle kompatibilita. Neříkají ti to? Lenka Culík? Lenka Culík, no občas. Lenka Culík Sopánek. A co se týče pak Terky, tak to byla taky moc fajn. Terka je blondýnka. Ano, Terka je blondýnka, tu jsem hodně typovala třeba ke Claudovi, přičemž ale nevěděla jsem, jakou tam měl předtím situaci s tou Péťou a takhle, takže... Ale hodila by se mi i extrémně k Sandrovi. To jsem říkala, že ona by byla brutální typ pro Sandra, kdyby tam byla. Fajn. Tak on i říkal, že má rád jakoby holky, který jsou... Ona byla jako maličko třeba jako napíchaná, nebo jak bych to řekla, prostě trošku ne úplně přirozená jako krása, ale to vyzní úplně. Ne, já bych... Prostě chápeme se, upravenější, stará se o sebe. Jasně, upravenější znamená napíchanější? Ne. Tak pojď nám to vysvětlit, no, prostě to nás zajímá. Nebyla vzhledově tak přirozená jako třeba Darinka a už se to nebudem zamotávat. Ale krása jako krása, že? Jasně. Krása jako krása, každá krása má něco do sebe. A, takže ale byla hrozně fajn. Jak se pobavila sama, tak krása jako krása. Ale teď se dostáváme k Sabrině. A to bylo něco. Dámy a pánové, to bylo něco. Jako takovouhle slečnu jsem nezažila. Ona se nejdřív jako zdála fajn,
Ale vlastně hnedka na začátku nám říkala, že ve vile je vlastně Paulína, se kterou se zná, se kterou má jako nějaký velký fight, kvůli tomu, že byly na nějaký soutěži krásy a Sabrina tam se na bezdomovce. Má mu počurala hlavu reálně. Ale to je fakt to hrozný, já si to zmá. To je hrozný. Počkej, to je fakt hrozný. Ona se to ještě natočila. A počkej. Takže a ona vám to řekla? No to řekla hnedka v tom jeepu. Ona řekla, ve vile Paulína, ta mě zabije, to se úplně nesnášíme, ona je hrozně moralistická, já jsem se vyčúrala, že to říkala po slovensky nějak... Vycikala. Ne, ještě jinak. Vyštila, tak to nějak to je. Vyštila na hlavu prostě a řekla to úplně jako random, jak kdyby o nic nešla, my úplně stichli v tom jeepu. A to byla jedna z mála věcí. Co ještě? To je jedna z mála věcí. Mám další čtyři, pokračuj. Omlouvám se, Sabri, ale prostě tohle musí ven. Hej, lení, lení! Musí, kámo. To musí ven. A to tam protože nedali. V jiných rozhovorech bys to nemohla v životě ne, říct, nemohla. Tak to pojď dát. Teď můžu. A potom třeba, nevím, byli jsme na obědě všichni, že jo, samozřejmě obědy večer jsou mimo kamery. Ona se tam prostě krkla na hlas úplně především a před těma klukama. Další věc, přišla Zorka při prvním ohništi v té kase. A všichni jsme pozdravili Zorku, ona řekla čus. Přísahám bohu, já jsem normálně myslela, že na té židli tam upadnu, nebo že se někam tam jako vsáknu do té židle, protože ona seděla tady vedle mě a řekla čus. Zorce, kterou vidí poprvé v životě. Zorce, prostě moderátorce, to je moderátorce Zorce. No a pak si třeba Zorka ptala u toho ohniště, jak jsi užila tady ty 3 dny na kase. A ona, že jo, dobrý 3 dny kalby. A my všichni jako, že co? My tam jako na těch párty ráno dostávali každé 1 deci proseka, maximálně. Tak ona asi možná prostě... nějaký podpultovky. Podpulťáky. To možný, ale jako tato slečna na mě působila fakt jako z jiného světa. To byl velký bizar. Říkám, jako možná všichni byli v pohodě. Měli pozvat. Já myslím, že to pro, hej, ona by byla pro a to byste měli hodně zajímavý díl, ale no, tak doufám, že mě teďka tohle nezabije, ale ona se tím netají, že... Štěla, nebo jak to řekne na bezdomovce, je to strašný. Ale... Co ty si o tom myslíš, prosím tě? Máš k tomu názor nebo nemáš? Já jsem z toho takový úplně vykolený, jakože rozčarovaný. Mě spíš fascinuje, jestli tak dobře, když bereš někoho do té velika sámor, tak předpokládá, že každá z těch holek má stejnou šanci na to se do té hlavní vily dostat. Ano. Možná by mě zajímalo, co by se dělo na té vile, kdyby se tam ona dostala, protože si myslím, že to by bylo čoromoro, jako prase. Extrémně, ona se nebála jako říct cokoliv na rovinu, prostě bylo fakt jako od rány. A to je možná to, co, to je to, co jediný, to je možná, tenhle ten Love Island je strašně moc jako super na oko diváka, myslím si, že je moc dost... při zdi. Je super. Moc při zdi. Tenhle Love Island ti přijde jako při zdi? Tímhletím. Oproti světovým Love Islandu jsme hodně při zdi. To se bavím, ale zase říkám, že oproti českým je tenhle ten zatím jakoby nejvíc atraktivní pro diváka. Přesně tak. Pro vás účastníky si myslím, že to je šílený. No, to je jazda, no. To je jízda šílený. Jako kráva, protože nevíš absolutně žádný den, nevíš, co se bude dít. Nenasním dáš se domů. Jo, ale to je hrozný. Ale jediná věc, která mi tam chybí, je trošku víc toho drama a jsou tam všichni moc jako friendly. Jako. Mm-hmm. Víš, že to je to, co mi trošku tam chybí. Ale kámo, já jako divák třeba, já to prožívám s nima, kámo, a já jsem, nebo to ty taky určitě, ale hrozně nerad jsem, když se tam řeší spory, já jsem z toho úplně nervózní za ně. Já jsem takovej, no. Máš to ráda? No, když nejsem účastněná toho lidi, sporu, tak mě to baví. Lidi. No tak to já ne. Hlavně mě přijde, že bydám já sám sebe v tom. Mně hlavně přijde, že vždycky, když jsou nějaký takovýhle spory a hádky, tak teprve tam se ukáže, jaký charakter. Ten člověk doopravdy vlastně je. Jako. Jo. Víš, že kolikrát... A to mi neříkáš jako diváka, by tě bavilo celou dobu, kdyby to bylo, že jsou všichni friendly, všechno zalitý slunce, já neříkám, unicorns, že mě to duha. Já nechci říct, že mě to nebaví, ale já se normálně... Já máš jsem toho stres, kdybys tam byl ty. Hej, přesně, přesně vím, o čem mluvíš, já jsem přesně tyhle úzkosti měl při tom kině. Jak... úplně. Jakým kině? Jo, no, o tomhle kině, jo. Úplně. Že jo, kámo. Úplně, kámo. Jako jo, no. Protože máš ty to. Víš, že tam... Jakákoliv situace tam bude, bude nepříjemná pro někoho a já to cítím já takový, to jako, taky že... cítím, ale ty...
Tak jak se cítíte? Já bych, ježišmarja. No. A teďka záběr na ty výrazy, že jo? Oni už to tuší, už vidí, že to přijde o nich, už jsou tam zařezaný v těch židlích, ale zároveň to chceš vidět, že jo? Jako divák. Nejlepší, ne, to oddálení a teď jenom. No, já jsem chcela to povede, ne, jak Paulina, víš, já už si říkal, ty bole. Jak to měří hodit ty výplňový slova, aby nějak si oddálili, já jsem snažil. Ale hrozně dobrý teďkom bylo to, jak četli ty komentáře. Hejty. Jo. Tam bylo i v minulých řadách vlastně. No. A to ti může tak rozhádat mezi sebou, protože no, třeba... Oni nemají tušení, že jo? Ano, a je hustý to, když o někom je něco hnusného napsaného a teď oni to napíšou něco a velký politikáři napíšou to na sebe, schválně. Mm-hmm. Aby neurazili nikoho jiného. No, jasně, no. Kámeš? Jenže ty frajeři, já v tomhle třeba se mi líbí Ráchel, to je natvrdo prostě. Že ta to napíše. Yeah. No jasně. Jo, jakože, jako kámo, úplně přesně ty, ne? Politický názory, Paulína, já, víš, Honza, já. Aby nikoho víš, se jako by nedotkli. Úplně. Teď vlastně Ráchel byla jediná, když to měli Luz a Drake super, tak celou dobu říkala, že já jim to moc nevěřím, že to je takový jako, že tam něco chybí já. A nikdo jiný si to nedovolil ve finále říct, že jo. Uh-huh. Hele, okay. co říkáte na řešitelku Diu? Najednou, jak roztáhla křídla, úplně, úplně všechno řeší teďka. Velká, jakože to. Já nevím, jak moc jako můžu vytáhlet jako informace takhle ze zákulisí, jo, ale co vím, tak takhle. Ke mně byla Dianka jako v pohodě a milá, já s ní konkrétně nemám žádný problém, ale co vím, co bylo ještě před tou kasou, takže když tam Diana přišla, tak tam dělala dost rozbroje mezi jednotlivými párama. Že chodila k jednomu páru, něco vyzvídala, šla k druhému a dost tam mezi nima ten kolektiv tak jako rozhádala. To říkal Bruno? Oni neměli rádi vůbec. Jakoby ona právě v televizi působí strašně fajn, co jsem viděla v těch dílech, ne? Úplně, no. Ale rozhodně působí víc fajn, než jako to, reálně to věřím, to věřím. V té vile mají třeba jo. ostatní rádi, jo? Hele, já musím říct, že třeba ze začátku, když tam byla s tím Mikem, tak já jsem si říkal, tyhle, tak to je úplně úžasná, podívej, jak je zamilovaná, jo, to je Bobík, úplně jsem si říkal. 45 kilo, roztomilá blíní. A najednou je tam s tím Milem a úplně jako, že, tak tady mám toho svýho teďko a teď se dívejte. Úplně. Jo, víš, že jo, že mám jiný názor. Najednou se taková jako jistá v kramflecí. Ano, ano, úplně. A že víš, že ji vlastně nevyhodí a že pokud se nestane něco to, tak ona tam vlastně může být až do konce, kámo. A jak tam je úplně, sedí tam jako úplně tu nohu přes nohu ublížená, říká, no, my bychom byli rádi, kdybyste nás neřešili jakoby za našima zádama, ale řešili byste to s náma, jo. Laskavě, jo. Nechoďte si prostě do skupinek, je nám to docela nepříjemný. Děkuju. Ona. Říká ta pravá, no. Ona. Tohle říká, to je nejvíc třeba, jako. Jasný, no. Ale jak říkám, já osobně si nějaký žádný problém neměla. Jako viděla jsem přes nějaký šuškání nebo takhle, ale prej to, co se dělo před kasou tam, že bylo mnohem takový výraznější, no, že to fakt udělalo takový toxický vztahy tam mezi všema a trošku to rozvířilo tu vodu. Mě by ještě strašně zajímal tvůj názor, ty jsi vlastně byla přímo účastnící té Velika Sámor, kde se stalo vlastně úplně nejlegendárnější věc zatím z celého Love Islandu a to je, že Chris přesedlal. Jak moc si myslíš, že ho doopravdy ten Adam s tím Honzou jako, nebo i s ostatníma klukama ovlivnili? Takhle, oni tam hodněkrát kluci měli takovou svoji poradu, kde jsme u toho nebyli. No, bylo to rada jako všech kluků prostě. Nebyla to jenom rada starších, už Adama třeba a Honzy a tak, ale fakt všech. Ale overall, první večer jsme tam přišli a my jsme si hnedka jakoby... Overall. Ne, jakoby, chci to prostě... Tak aby jsme věděli overall teda jak? Overall. How? A hnedka první večer jsem tam tak nějak jako letmo seděla vedle Chrise. Vedle Chrise. A on začal hnedka co první tak mluvit o Majce, o tom, jak je z toho špatný, z toho vztahu a furt se všech ptal, jak to vypadá, jak to působí, že má prostě pocit, že on do toho dává hodně energie a nic se mu nevrací. Jo, a bylo vidět, že ho to fakt trápí a asi i kluci jakoby taky cítili, že je z toho špatný a když viděl tady tu šanci, tak se mu to asi jako dostalo do hlavy, že co kdyby. Co když to tam Majka s ním prostě nemyslí vážně, a na to což, video. Je, což se jenom beze. A na to bylo video, který ho vlastně tak jako nakřáplo. Pak do toho byli kluci, který teda byli jako už z toho videa taky takový zmatený. Který se teď omlouvají. Takže najednou... Takový to, jak přijde ten člověk, kterýho ty si úplně vyštval z veli. Kámo, najednou. Nazdar! Hej, my tě máme rádi. Hej, já se musím strašně omluvit. My jsme nechtěli, aby jsi odešla. Já byl... Neřeš to. Adama rád. Hej, tak včera jsem si říkal, bracho,
tak tohle si vyžer. Tohle no to nebylo dobrý, no. No ale, a jak on něco řekl, a ona vůbec není blbka, ona. No ale proč si mu to povedal? Tak tam si se se mnou lučil. A že za, to, za, že za tři vteřiny dole jo, že, prej, že je to... to je děcko, ale to je chlapec. Ale my jsme tohle třeba vůbec nevěděli v té vile, že to takhle má ty dva rozdílné názory. A vrchol, pak prostě Mrs. Drama Queen Venice, která prostě pak jakoby jí to Majka řekla a ona, no tak jako to ale budeš muset vysvětlit, jakože... Ej, no, ale to, Adame, to jako budeš muset vysvětlit, že jsi jakoby pěti lidem, že jsi jako řekl pěti lidem různých pět názorů. Ona nemá takový hlas. Ale, že on řekl jakoby dvou lidem dvě jiný věci. No, a Venice, klasická Venice z toho udělala jako, no, že jsi řekl pěti lidem pět jiných názorů. Pěti lidem pět. No, tak si to řekli, vysvětlili. A... Já jí ženu, kámo, ty to ona víš. Ona je skvělá, ale... to byla fakt jedno ale ona je nejvíc. Prostě drama queen, ona to ví o sobě, že taková je, tak jako co? Jasný. Hele, já myslím, že máme za sebou YouTubeovou část. Jo, máme. Jo. Hele, takže Reality Show Podcast, my vám moc krát děkujeme, že nás sledujete. Jaroslav Volach. Jakub, děkujeme. A tohle byl náš host Lenka. Lenko, Lada. Děkujeme moc krát. Děkuji. Jak moc ti utíká čas v té vile? Kdo ti tam byl nejvíc sympatický z holek? Komu prvnímu si zavolal, když si dostala telefon? Nejvíc by bylo, promiňte, že vás přerušuju teď, ale bylo by hrozná pecka, kdyby ti dávali ten telefon a dali ti jiný, ne? Dali ti Klódovo třeba. Takže tak, no, takže jsem se vůbec bál ten telefon jako otevřít a vůbec se podívat na všechno. A jak to je s Brunem? Jak je to s Brunem? Teďka jsem odbočil. Zajímá mě, když jste u toho ohniště no. A přijde tam ta Zorka, tak samozřejmě chápu, že to prostě se nejede na one take, jakože ona přijde a hnedka se jede bomby. Máte tam prostor na to si s ní i pokecat? Kdo tam rozdělává oheň? To já nevím, on vždycky hořel už. To mě zajímá. A potom mě zajímá jedna věc. A podle mě Pítr. Asi jo. My neříkej, že do všech her jdeš jako s nadšením a úplně si říkáš, ježiš, to bude super, že to bude koukat moje mamka, jak mi tady cákají tu ten jo, tak no. Vypadám, jak kdy mě postříkal kůň. Já třeba bych jsem chtěl mega vidět. Cože bys? Že jsem si posílám, ne. Já jsem tě hodně slyšela. On řekl, řekl a budu citovat. Tak já bych mě tom chtěl na mega vidět. Jak moc se tam vyvolávají konflikty, jakože uměle, nebo všechno je to přirozený? No... Ono těch konfliktů tam teda moc není, ale právě. Samozřejmě, že chápu, že když v té vile prostě jako žiješ, a tak už tam někdy občas může být nůď, jo. Takže podle mě se chytáš každýho stébla, když zjistíš na někoho něco. Myslím, že to řekla možná Klorovi? Nebo někomu to řekla z kluků a už potom to pak šlo přes Bruna, přes Lua a už to takhle jelo dál. Kdo si myslíš, že teďka už po tady té situaci s Adria Luem je největší favorit na výhru? Adri to absolutně nepochopila, to, co se tam stalo. Ale já si myslím, že Lu si tam teďkon podrazil větev. Že normálně přihrál svoji frajerku frajerově. Co říkáš na tu situaci Diany s tím Milem, co se tam stalo? Já myslím, že ti přijde extrémní pokuta domů tobě.